Když dvě krásné ženy... Můj bože, tobě to sluší. Chtějí získat jednoho muže... Přes tvé poklesky jsem ti zůstala věrná. Udělají opravdu cokoliv. 3, 2, 1, 0. Jet. Na krysi. No, na více. Černá komedie. Aspoň vidíte, že to není žádná sranda. Takovej solidní pokus o zabití. Ďábelské líbánky. Na Silvestra ve 2020 na Joy Family.